Jo lidi, zdravím vás Michal a vítám vás u 5. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle si teda zkusíme už postavit nějaký ten baráček, tak jsem už předkazoval v minulým díle, který ten dneska vyšel, si zkusíme už postavit nějaký ten baráček, mám už tam návrh z kreativu a uvidíme jak se vám to povede. V kreativu se mi to povedlo přesně jak jsem chtěl, tak nebude to tady nic složitýho, tak uvidíme, jestli jsem taková lama na to stavění, nebo jestli ještě aspoň něco zvládám. Tak jo, se rozklidím bambus ještě. Posadíme, ať roste. Máme třeba knihovny a enchanty. Jsem to pomalu blíží. Já se jenom ještě pustím stopky, takže start. Tak, sklidíme ještě tenhle ten. Dobrý, rosteš. Tebe uklidím. Co bych potřebovat? Bůh potřebovat rozhodně. Kde to on? Co za někdo viděl? Ne, jsou přísový saplingy, ale jsem to viděl už. No. Rozhodně potřeba hodně dřeva, to je jistý. Tím se jsem tady to smrkový. No, udělal už nějakou břízu, že tu potřeba na podlahu. Ty zabere na podlaze a... Ne, počkat. Ním by se hodil. Písk na oka. Kolik třeba písek na oka, není nový. No nic, tak já to udělám jinak, dneska se ještě ta baráček stavit nebude. Zatím. Ten se ještě v podstatě ještě furt, ale zatím mě to takhle vyhovuje, být takhle pod širákem spát. Tak ale... Kolik mám obsidian? 4, to mi nebude stačit, potřebuji aspoň těch 16. Já jsem zmutil ty 4 a budu se teďka natěžit obsidian. Já vám ukážu, kde se natěžuji i tady ten, co mám. Yes, já vám to ukážu, aby to tam na kameře to těžení a dneska si potom na chvup, dneska bude potom dál, že dotěžím obsidian, tak udělám střih a přepnu se do Amitsu, zase si tam najedu ten svůj safe a dám se na mapu, kde je poušť. Budu potřeba písek už. A nejenom písek, i sandstone a to. Čili poušť se mi bude hodně hodit. Ty a 10 tudy. Takhle dál. A teďka přesně kde to bylo, to už nevím. Počkat, to jsem už přešel. Takže tady byla někde odbočka, tady? Jo, tady. Tady jsem těžil ten obsidian, tady ještě vidět, jak to je vykopaný. Tady jsem těžil, a mě by se hodilo sem pustit vodu. Dělám to jako posledně. Vodu si sem pustím, to tady jako pěkně rozleje. A já jdu těžit. Těžíme teda ty obsidiany a uvažuji, jestli neudělám střih, už teďka je to vytěžím a budu zpátky. A pak to zase zapnu, až to bude vytěžený. Uvidím, jestli to tady vůbec bude stačit, to tady je, já jsem to tady dost smrtě vytěžil. Posledně. A uvidíme. Myslím, že máme ještě tady milá vidos. To vytěžíme, bude za chvilku. Ještě už jenom 10. Takový jaká těž? Ne. Pane bože. No, říkám, dneska je teda 8. července, úterý, máme 14 hodin, takže mi, dneska tady vyšel ten 4. díl téhletý série, takže mi rozhodně napište, jestli se vám líbil a doufám, že jo. To bylo docela uná, protože mě se Movie Maker zlobil, bych chtěl spolupracovat, takže ten render mě místo obvyklý hodinky a půl zabral 3. No, štěstí jsem včera měl docela dost času, jak to šlo, v pohodě. Tak to bylo v pořádku, no, lávy tady ještě dost. O to se nebojím. Uf, já jsem že mi to spálilo. Křup těž. Ano, včera jsem tady ještě natočil gameplay budovy další díl, který tady ještě nevyšel, ten plánu, že vydám zítra. Nebo dneska ještě možná teďka večer ho vydám, to ještě nevím. Uvidím podle času. Jo, a ptáte se mě, jak budou vycházet videa, jestli to bude jako to bylo
před prázdninama v době školy, že to prostě budou dvě videa týdně, jo. Tak na to se mě neptejte, kurňa. Že to bude teďka podle času ty videa, bo bych, já říkám, může se stát, že jeden den vyjdou třeba dvě videa, může se stát, že třeba jako to bylo teďka o víkendu, když jsem byl nemocný, že prostě nevyjde za tři dny ani jedno video. Je prostě se mě neptejte, jak to teďka bude vycházet, sám to totiž nevím. Aha, tenhle mi to spálilo. Asi jdeme opatrně. Zkoušet. A výborně, tady už láva není, máme těžit tady. Jaj těž. Je, počkejte, mám svůj telefon, nebo... Jde, nedobrý. Co se stalo? No, jak jsem se mohl to odpít, jsem tam neměl mobilní. Si tak uvědomu. Mám píšku? Mám píšku, dobrý. Ale to nějak baví hrát na ten písku, kurňa. Uvažuji, jestli takhle nebudu hrát si poznancovou mytu vesnici, že prostě na hard ten hrát nebudu, že spíš budu hrát na ten písku. Jako k čemu? Bo vás příšerma, jako. A to já moc nejsem tady na, ten, na ty fighty, no, ani mě to moc nebaví. Uvažuji, jestli potom nebudu hrát na písku častěji. No, uvidím ještě. Ještě nemám ani postavenou tu hradbu kolem vesnice. Ani nevím ještě, jak bude vypadat, z čeho ji postavím. Který postavím. No, tady postavím už co nejdřív, abych to měl taky z krku. Jo. 6 minut a já to za chvilku budu mít ještě vlastně 16. Jo, to bude stačit. Vezmu si vodu. A... Chcem udělat torč. Jo, takže vidíte, kde jeď. Případně, kdybyste to ještě někdo chtěli, tak... Tady máte souřadnice, kde těžím obsidian. To je obsidianový důl, dokud ho nevytěžím. Tak si se než tak můžete proto ještě tak zajít, tady nic není nahoře. No. No, vyjehnu nahoru a už to tam vypnu, najdu si amic, podívám se na to, kde je ta poušť. Myslím, že měla být někde směrem za těma břízama, ale nejsem si jistý. No, podívám se na to a seženu si souřadnice a pak tam půjdeme přes Nether. Přes Nether si uděláme cestu, že to vedru, tak to je vlastně 8x kratší vzdálenost než tady, takže tady jestli to bude, co já nevím, 800 kostek, tak vedru to bude jenom 100 a to už se potom vyplatí. Tak já se ještě vyspím, udělám střih, podívám se a budu zpátky. Tak jo. Mám tohle 9. Jak ne, já dobrý tady. Já jsem ty krásnice vždycky zorientuju. Tak lidi, já teda udělám střih, mrknu se na souřadnice, spočítám si to. Myslím, že by to mělo být tyhle ty souřadnice. V tomhle tom normální světa děleno 8. Aby jsem měl tu... A potom mám ty souřadnice v nedru, kam potřebuju. Tak jo, já už nebudu protahovat. Tak udělám střih a pro vás to bude vteřinka, pro mě to bude někde 5 minut. Tak jo, tak zatím čau. Tak jo, jsem zpátky, pustíme zase stopky. Dobrý, stopky běží a... Podle toho, jestli jsem to dobře počítal, tak by to mělo být x17 a z-103 v tom pekle, tak uvidíme. A souřadnice té pouště v normálním světě vám když tak ukážu, až to bude. Je, já nemám zapalovač. Co vracím zpátky, budu zapalovač. Kuňa. To bude docela dobrý vpiju, tady to. Zase. Jo, zapalováče, doufám, že mám štěrk. Nikde. Mám štěrk. Dobrý, mám přímo zapalovač. Vlastně zapomněl, že jsem tady to nějak zapaloval, že jo, mám ještě, tak to je dobrý. Čili tady to, a jdem na tam. Tři si ještě pustím. No, je to bude dobrý, že jsem to počítal správně. Čili x17, tady kousek tímhletím směrem. Čili tady jdu na Z-ko, že tam taky půjdu. Že počkat, čili já si to budu značit torčkama. X. No tady už musíme dovnitř, tak jo. Půjdu na X17. Tady jde tady. Tady ten diamantový krumpáč jde. Jede bomby.
X7, dobrá, už je to tady, já jsem to přesně věděl, že se to stane. Kurňa, že jsem mě slyšel bublat, vy jste něco slyšeli? X17, to je tu. To je tady, čili tady to už ne. Jo. A Z, já doufám, že jsem ji zničil. Takže si poodstoupím. Já bych uhořel s těma věcma. Už nejsou už tak málo cený. A Z je minus 103, což je tím tím směrem dobrý. Co jsem tady uděláme nějakou pěknější cestu, zatím tady bude jenom takovýhle tunel. A primárně budu těžit písek. Písek jsem s tou až později. Zatím potřebuji písek. Pustil jsem měl dobrý, pustil jsem ty stopky. Minus 103, tak to bude ještě chvilku trvat. Oblíbené kopání do zdi. No a co? Krumpáč vydrží. Diamantů máme dost. Ještě mám asi dvě naleziště připravený, takže o diamanty se nebojím a slyším něco hořet. Dobrý, už to neslyším. Bylo to asi něco nade mnou někde. Ne, teď to slyším. Nikdy už ne? Co je? Kurňa, ale už jsem se tak jak tam vytekla najednou ta láva. Kurňa, však ještě tady teče rychlejc než v normálním světě. Co já? Smrtě mě to vystrašilo, naštěstí jsem tam nezůstal. Minus 103, tak jsme za chvíli. S tímhle krumpáčem určitě. Tak je možná bychom se mohl ušetřit jako ze začátku, zatím těch diamantů ještě tolik fakt nemám, ale já další. Cipni. Přestaň. Nis. Nis. Tohle můžu zničit. Chvíli. Teď. Ne. Ne. Ne, au, au, au. Ne, ne, ne. Pusně, pusně, ty svině. Ne, přestaň hořet. Ještě, že mám ten peaceful, jak už bych skapal. Ne, přestaň. Já, přestaň hořet, jo, jo. Dobrý. Fuj. Mrtě mě to vystrašilo. Přiznám se, měl jsem strach. Vystrašilo mě to. Ty, jak je to velký? Kupím, tak má být jenom jedna kostka, ne? Proč je to vás takhle velký? A slyším další. A dochází mi šut. Už tam budu. X minus 103. Ty, jestli jsem to počítal, by já takhle jsem riskoval kvůli zbytečnosti. No a co, tak se aspoň podíváme po světě, co se mi tam bude něco líbit. A nechám ten portál. Je, lag je nějaký dobrý. Já už jsem to řešil zase. Kurňa, vždycky to přejdu. Je, co to tady bylo? Tady něco bylo, tady je díra. Je to sem? To nejmá, tady to je jak kdyby to na mě ten portál čeká tady. Já potřebuji na minus 136 tady, či já tolik kopu. Tady. Tak se to hezky vykopeme. Kopu to tady. Potřeba těžíme nějaký netherrack, přepálíme ho, máme mít briky. Ty netherbriky jsou pěkný designový materiál a budou se mi hodit. Časem tu cestu na designu, zatím to ani nepotřebuji a ani na to nemám materiál, ani se mi to nechce dělat. Tak to mě znovu počítal dobře. Kolo tolik by mohlo stačit, ještě pak zarovnáme tamto. Můžu zarovnat. Tady nechceme takto ošklivý. Zarovnáme.
最初のプログラムに予習会に、最初はね、ギドスト、アルメガ、ポスタイポルタチュエ、ウブチャート、エッナデエッツ、エッ、タク、タク、ナハルトエッツブリカパート、バックじゃない？Stai tu un signor scopato? E che si vede nella video? Accorato! Cosa fanno scuole ci bottare nel suo te normali? Ah, dobrý, funguje. A ah, kajci mohl by na těch správných úřadnicích. Prosím, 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 prosím. Prosím, že jsem počítal dobře. Jo, jo, pouš, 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 pouš. Břízy? Dobrý, my jsou ty břízy. Ty jo, tak to je dobrý. Tak jo, tak tady jsou řadnice pouště, čili pokud někdo hrajete tenhle ten můj svět, podle mýho sídu, tak tady máte poušť na těchto souřadnicích. A já mám nějaký logik, jak se mi generuje svět. Čili tady je takhle souřadnice. A dobrý, a já jdu těžit. Já jdu těžit, že toho uvěka třeba dost toho písku. Já jsem tak rád, že mi to vyšlo. Tak ale to v případě, když to takhle jde, a je to takhle jednoduchý, tak to si přes ten nedrvu udělat takhle portál častic. Uměla, to je dobrý, to je šikovný, to se mi líbí. Slyšíme písek, slyším tady ten ostrov. Já tady ty břízy, kurňa. Třeba to jsou ještě tam ty moje, co mám tam u té vesnice, že by to bylo takhle velký. Kolik mám souřadnice domů? Ani nevím, ale to je jedno. Kurňa, ale je to dost kostek. Vlastně tam ty souřadnice. X17 a Z minus 103 krát 8. Obě čísla. Tak to je, tak to je hodně. To je někde 800 a ten druhý nevím, to je nějak 17 krát 8. No, to je jedno, nechce se mi to počítat. Jak 130 něco. 136 myslím. Ne, to ne. Ale to je jedno. Prostě je to hodně. Máme písku. Dobrý, dotěžíme tak. Bude to pomalu stačit. Těžíme stak, dva staky by mě snad měly stačit. Ne, to mě rozhodně nebude stačit. A máme noc? Nádherný západ slunce. Romantika. Kolik máme nahráno? 17 minut. To dneska se bude celý den o těžení. Kolik já přemýšlím, jestli to jestli to teďka nepřetočím, nenatěžím a nebudu domů. Můžu se z doma, nemám moc spány teďka. Musím jít stavět už ten barák, když jsem si uvědomil, že nemám sklo, čili potřebuji natěžit písek. Aha, čili už musíme. Už jdeme domů stejně. Budeme mít, máme nějak 2 a 3/4 staků, to vyberem sebou. Když to tady takhle pěkně roste. Všechno, vy, ještě tady ty. Tak, máme screenshot, na videa zase, jako úvodní snímek, a jdeme domů. Jdeme domů, máme dostatek materiálu. Kde jsem? Tady, s sebou. Musíme taky ještě hodit a jdeme zpátky. Tak jo. Dobrý, půl třetí teprve. Běžím. Říkám, že běžím. Tak jdeš pomalu. No nebo že tady takhle bylo mě. Dobrý. Už to vypálí. Už to vypálí. On to opravdu se před za kamero. Není potřeba teďka. To tyhle ty ghosty mi byly docela dobře. Jestli se mohu vytěžit.
Jo, tady to vypadá celkem takový dobře. Přeskočím pár tady dolů. Dobrý. Volně, to není zase tak vysoké, jak mi to ubrat tolik sedíček. Skočím pár tady dolů. To už musel, že jsem vám zaučil. Jestli to vlastně někde není poblíž, nedrp do noc. Jak to jsem měl v tom minulém světě. Když jsem měl hned koubor, to je tam. To je bug nebo pevnost? To je asi bug. Jo, to je bug. Jo, ghostů mě tady hodně, že veškerý je nad lám. Ježiš, ona je tamhle jeden. Ale nesvítí. Proč nesvítí? Můžete mi někdo říct, proč nesvítí? Dobrý, už to svítí. Proto jsem ho taky neviděl, ne? Tady byla to, jak se nepovažilo, že tady bude. No to je dobrý, no je Glowstone. Kolik ho máme, 28. Jenom 7? Tohle nemám rád. Na cestu nahoru nějak se dostat. Skočil jsem a nemyslel na to, jak se dostal zpátky. No dobrý, to bude za chvilku. No dobrý. Jdeme zpátky. Máme písek, máme glowstone, který jsem ani neplánoval sebrat. Tak to je v pohodě. Tak jo. Máme noc, proč je noc? Můžu to mít říct, proč je zase noc. Torčkovat. Bude se to hodit. Ne. Tak jo. Ježiš, má rád, co se to bude. Takže. Písek. Tady mám už železo. Od se kdy. Písek. A se hodíme třeba tady, to ať máme. Je, tak naházíme sem. Počkat, já si dneska vztah. A tyhle tři uklidím. Tohle uklidím, tohle uklidím. Tohle uklidím. To už vás taky železa, dobře já. A co dál? Quartz, ten opracujeme do bloku. Jeden potřebu, já se budu natěšit, abych měl. Plný blok, abych se toho zbavil. Bavíme se dalšího místa v druhé. A co to bude lepší? Jeden kvart si vezmu. Kvart, kvart, jeden kvart. Dobrý, tady ho je dost. Hop. Díky. To tady toho se usenduje. Hop, hop, hop. Hop, máme kvarc. Když se bude hodit. A jde se nám hezky peče. Tady mám písek a ten si tady chci nechat, to tady vypadá pěkně. To je jezírko. Jo, když se někdo ptal, proč jsem šel do pouště, to je jiný pouště, co jsem potřeboval. Že jsem s tom bude taky docela stavební materiál důležitý. Kudy, jak jsem tak vysoko? Jaká je to výška? Ach jo. 69, jen říkajte, že tam je to je výška na sníh. Kolik je vlastně výška na sníh? Tady. Ty zase. Chýlo. Sedím, že mám plnou schránku screenshotů, o kterých ani nevím, co vlastně jsou. Tady. Tady jsme si ještě dali takový menší caving. Před skončení view. Pak to je jenom menší caving. Dobře, ale dochází nám kouz, zase jsem koukal i do těch pecí. Čuba, ten krabem byl to natěžit. Když tam byl. Samozřejmě ještě mám něco v truhu, ale znamená, že musím být, že musím jít až úplně všechny spotřebu. Chci mít nějakou zásobu. Vždycky.
Vždycky je lepší mít nějakou zásobu, než to úplně všechno vyčerpat. A já se k tomu pomalu blížím, že to vyčerpám. Čili kouk, teďka budeme zase brát všechen. Ty hade. Přesně. Hej, nechci bejt. No. Ježí. Pěkná hudba. Tak jo, právě v nějakým updateu, že přidali hudby. Že když se mi v Minecraftu ta hudba vůbec nelíbila, taková ponura. To vždycky nesnášel, když tam zahrávám. Teďka, tak se mi ty melodie i v celku líbí. Tak doufám, že není moc nahlas a že bude aspoň trošku slyšet. Tak jo. A jenom chválili jste tam tu kresbu. To on čtvrtým dílu, co jsem dneska vydal, co tak tu kresbu jste tam docela chválili. V soukromých zprávách zase. Jste tam docela chválili tu kresbu, co jsem vám tam hodil do toho videa, ten fan art. Jako. Jsem za to rád, že se vám to líbilo, jako mně se to tak moc líbilo. Já jsem k tomu svůj názor řekl, bylo to v minulém díle. No jako, nevím, jestli se k tomu dál ještě musím vyjadřovat, jako. Pak to bylo pěkný. A když takhle něco pěkného najdu, tak to taky zase přidám do videa. Jako jo. Já mohli bych řadu Minecraftu, že jak jsou ty CDčka, takže by mohlo být jedno CDčko, že by si tam člověk nahrál vlastní MP3 a pouštěl by si vlastní MP3, co má v počítači třeba. A mělo, takový to podaně mělo docela oblíbenost. Chápete, ne? Jako jsem to trošku jinak, ale když jsem chtěl, ale prostě doufám, že to, že ten význam, co jsem chtěl říct, že z toho šlo pochopit. Čo ne, proč mám to jít do toho mikrofonu? Zase. Já se dám malinko dál, jo. Dobrý. Tak teďka už to znamená bude lepší. Dobrý, to jsme měli. A jdeme dál, ještě tady jeden chudák. Pivo tady zapomněl. Tak máme koulu. No, výborně. To. Tady vytěžím všechen koulu na povrchu a pak nebudu mít vůbec žádné, když mi dojde. Čili. To tady je koulu. A to jsou tady ty hory dobrý. Je, to je pěkný vítez. A ty zasněžený břízy, to je poprvé, co vidím zasněžený bříz. Vždycky jsem viděl jenom ty normální stromy nebo ty stay tajgy, ale zasněžený břízy jsou docela pěkný. Vádí to k tomu kmeni ten sníh na těch listech. Ježíš, mnoho o čem toho skecám, pane bože. Já vždycky vpácnu nějakou úplnou magořinu, ale mi to pak tvrdíte, že to je dobrý názor. No, tak. Na. Těžíme kou. Dobrá, pacička. Jo, kurňa, proč koukám tady tuto mikrofonu, když jsem to nestával? Tady už by to snad mělo být trošku lepší zase. Já už vím, že už jsem to jednou říkal, ale na co mi to povede. Otěžíme tady ty dvě rožiska a půjdeme zpátky, že už máme zase 28 minut, čili tenhle ten díl jsem malinko přetáhl, ono to bylo hlavně o kopání dneska. To vlastně bylo kopání té cesty, pak kopání díry pro portál, pak kopání písku. To je klasický Minecraft. Kopání. Nechápu, co všichni proti tomu Minecraftu mají. Jako, hra ze 13 letý děti. Jako, pravda, hraje to hodně. Děce, co takhle jdou do puberty, ale jako, tam i dost dospělých let's playerů, kteří to hrajou, jsou populární, třeba Pedro, Minecraft Ostravský, Gonky, House, Fimlar, Nargon a další. Tak vlastně je, chápu, že všichni říkají, že Minecraft je hra pro malé děti. A že kdo hraje Minecraft, tak je
Jaké to slovo? O ne, mě to vypadlo. A to je jedno. Myslím, že všichni chápete, co tím chci říct. Prostě hraješ Minecraft, skončil si u mě. Prostě nechápu jako, co to je. Na mě, že většina hraje u ty násilnické hry, jako je Counter Strike a takový. Pičoviny. No nic, teďka jako nechci urážet ničí vkus. Každý má rád něco jiného, ale prostě... No. Jako nechci urážet ničí vkus nebo nějaký hry, to mě rozhodně do toho nepíšte, zase urážím CSko a sám hraju při tom Minecraft. No, to mi tam taky často píšou. Že prostě hraju Minecraft, že to je neoriginální a to, ale prostě, že to baví, tak mě to baví. Jako, a nemám s tím problém. Jestli s tím někdo problém má, tak mě ten problém napište a to s vámi zkusím nějak vyřešit, nebo na mě nekoukejte, ale prostě nepíšte mi, bože, zase Minecraft a přitom mě máte v odběrech, jako. Netočím Minecraft poprvé, tak už ho nějakou chvíli točím. Od začátku dubna, ale teďka máme vlastně červenec. Vypadlo mě to jméno. No, tak prostě, už jste se na to mohli zvyknout, že prostě točím Minecraft, no a že prostě od točím Minecraft, no. Tak se z toho všichni poserte. To je taková úvaha do vzduchu. Ale to je jedno. Je šlak? Jsem to už scházel. No proč jsem už tam scházel, to je stí zatím. Ježiš ne, bugy, a co mi zase nerozsype svět, není tady aspoň někdo opuštěný dům? Tam je branch mining, by. No tohle dobrý není. Proč to půjde takhle buguje, pane bože? Co se s tím děje, nějak si odešla grafická karta, nebo já nevím. No, vidíš to. Tohle to nemám rád. Ne. Proč? Zase se mi rozsype svět, kurňa. No dobrý. Co to je? Tam je klej? To by se mohl natěžit. Co tady vůbec máme tady? Když už takhle vidím bugy, zase. Nic zajímavého, co tady? A diamanty, zlato, redstone, coal, iron, to bych na všechno, ještě lapis by tam mohl být. A další diamanty, redstone, zlato, a počkej, tady je tamhle v té trhlině. Půjde na ta trhlina, vypadá dobře. Tady je taky trhlina, co je dole? Iron. Emeraldy, dobře. Ach jo. Iron. Book. A už jsem byl. Ten obchý fajn, to je dobrá věc. Ale opuštěný důl tady nikde není. Aspoň takhle, co vidím. Máme branch mining. Redstone. Já jsem tam nechal redstone. Ne, to je zase. Tam jsem ani nebyl. Co je tam to? Vodnice a vizírku. Není tu ještě někde něco? Vyhrál všechno tady. Já takhle využiju ty vůky. Když už je mám, tak proč je nevyužiju? Co je tady dole? Diamanty, coal, iron, redstone. To je tamhle ta trhlina, kde jsem. A jich věděl. To až to budu hledat. Co tady máme dál? No, jsem se cítil. Výborně. Iron, coal, iron. Toto iron je dost. Tam jsem byl, to je ta dobrá díra, co tam je. Hnedka na začátku. Iron, zlato, redstone. Co tady? Redstone. Ale je to taky dost. Ještě něco, co je tam. No tě láby, tam něco divně svítí. Co to je? Už tam tak divně svítí. Nemám rád buby. Já už jsem tam stojí čarodějnice, už jsem sele, už jsem sele. Už jsem chtěl začít utíkat.
Ježíš, já mám zase pořízlou vesnici. Auto to bylo. Jo. Prosím se spát. Mám pořízlou vesnici, však proč by ne? Proč by ne? Kurně, já mám několik diamantů, už zase koukám v jeskyni, do těch trhnek bych se mohl jít podívat. Dneska už já ne, že máme 34 minut, čili já se skočím vyspát a bude konec dílu už. Klidit věci ještě, čili to máme. Odsouvaný dřevo, to je tady. Hodně koulu jsme zase natěžili, což je dobrý. Tohle můžu uklidit. Tohle sem hodím. No, vidíte, že už mám staka půl semínek, čili to bude někdy být farma. Co to je? Jasko. Jak mám ten optimál, jak to vůbec jsem viděl. Děsně větve. Sklo a došlo mě uhlí. A ne drbíky, výborně, ale už nemám ani jedno uhlí v pecích. Čili toho dopálíme tady to. To je tady, to dopálíme. Hoř. Tak jo. Spal jsem se už. Nevyspal. Ten jsem se ještě nevyspal. No však já mám. Teď já mám diamantové věci, já mám teprve getting wood. Však jo. Možná to se bude hodit. Uklidí, uklidí, uklidí. Počkej, bych se možná mohl dát věcí na bará, které jsou tady. Tak, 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 to sklo, to je tady. Když má na to dělám, pane bože, připravil jsem se o sklo, ježišmarja. No nic. Tak jo, lidi, tak. No, pomáž se bugovat. No, pomáž se, jestli se mě ten svět rozsype. Tak nevím, co budu dělat, už, co už bude třetí svět. Tak jo, lidi, tak já to pro dnešek už ukončím, vlastně tady buguje svět, doufám, že zase nebude informačka o tom, že se mi to smazalo a teda zase příště se s váma uvidím. Tak jo, tak. Příště asi budu natáčet. Včera večer jsem ještě natočil gameplay budovy, ty teda vyjdou zítra. Dneska večer asi natočím hide and seek ještě možná. Jestli se mi to povede, že včera jsem chtěl, že ten hide and seek už jsem chtěl točit včera, ale server nefungoval, tak doufám, že už dneska pojede. No, vlastně to bylo i důvod, proč jsem natáčel zase gameplay budovy, tak jsem si rychle našel nějakou mapku, stáhnul jsem si ji, natočil jsem ji a mám ji teda už připravenou, zrenderovanou a zítra nebo dneska zapnu nahrání na YouTube. Tak jo, tak zatím čau.